A vítejte u pořadu Téma Z1. Dnes jako každý čtvrtek o penězích. Jeden rekord za druhým. Téměř každým dnem dostáváme z trhu další a další zprávy o tom, jak jeho cena stoupá. Za poslední rok v dolarovém vyjádření o víc než polovinu, za posledních 10 let dokonce čtyřnásobně. Nečeká ale zlato stejný pád jako ropu. A na evropské banky, penzijní fondy a pojišťovny budou dohlížet tři nové instituce. Kde se vzaly a jak se skutečně dotknou každodenního života na české finanční scéně a je navržené řešení jen polovičaté? Zeptám se prezidenta Asociace penzijních fondů Jiřího Rusnoka i viceguvernéra Centrální banky Mojmíra Hampla. A ptát se můžete i vy. Dotazy mým dnešním hostům posílejte na e-mail tema.z1@z1tv.cz, na Skype tema.z1 nebo pošlete SMS na číslo 733-697-200. Od začátku listopadu loňského roku se cena zlata zvýšila o 56%. V té době se pohybovala mezi 700 a 750 dolary za jednu trojskou unci. Dnes zlato už po několikáté překročilo historickou hranici. Tentokrát se vyšplhalo na 1226 dolarů za trojskou unci. A nárůstům zdaleka není konec. Podle odborníků by hodnota zlata mohla vzrůst na víc než 2000 dolarů za trojskou unci. Analytici varují, že tento vývoj může být pouhou bublinou, která ale praskne. Na druhou stranu ale někteří z nich tvrdí, že cena zlata si dlouhodobý růst udrží, a to proto, že se investoři jeho nákupem zajišťují proti inflaci. A pojďme se teď podívat na vývoj ceny zlata v poslední době. Nejprve aktuální cena, tedy dokonce vidíte 1217 dolarů za jednu trojskou unci, dnešní mezidenní nárůst tak o 0,2%, což je relativně málo, protože jsme v některých uplynulých dnech vydali třeba i procentní nebo dokonce více než procentní jen jednodenní nárůsty. Když se podíváme za poslední týden, tak tady máme změnu už o víc než 2% a můžeme se podívat také na vývoj zlata za poslední 3 měsíce, tak jak ho máme k dispozici v našem grafu. Tady 18 nebo víc než 18 dokonce procent je ta změna za poslední 3 měsíce. A já ještě doplním, že meziročně roste zlato už 9. rokem, kupují ho nejen jednotlivci, ale i instituce, a to kvůli obavám z inflace a znehodnocení dolaru, který zatím těžil ze svého statutu rezervní měny, ale kterému investoři věří čím dál méně, jakožto uchovateli budoucí kupní síly. A rostoucí cena zlata má i další dopady, rostou třeba akcie těžařů, tomu se budeme věnovat už za chvíli, a také mincovny nestačí razit. Podle analytiků může cena zlata růst i dál, zejména potom v krátkém horizontu, dokud budou úrokové sazby ve Spojených státech blízko nuly. A po telefonu už teď zdravím Pavla Hálu, analytika společnosti Silverum. Dobrý večer. Dobrý večer. K růstu ceny zlata přispívá, tak jak jsem zmínil, i poptávka centrálních bank. Jak významný je tento faktor? Tak tento faktor určitě významný je, ale já spíš než tu přímou poptávku po zlatě ze strany centrálních bank, bych zmínil ten efekt centrálních bank na cenu zlata z toho, řekl bych, ekonomického a politického hlediska. Protože z tohle pohledu je ten efekt, neřekl bych velký, ale doslova zásadní. A to jak z dlouhodobého vývoje, tak i z určitého krátkého dobového vývoje těch posledních pár měsíců. Z toho dlouhodobého hlediska to ovlivňuje především Fractional Reserve Banking System, což je vlastně měnový systém, který prosadili nebo vůbec umožnili mu vzniknout centrální banky. A ten, řekl bych, přímo určuje, jak vypadá ekonomický svět dneška. A tento změnový systém je jádrem té dnešní finanční krize, protože on umožnil to excesivní zadlužení domácností a podniků. A paradoxně tohle ještě není to nejhorší. To nejhorší, co vlastně, čemu vlastně dovolil vzniknout, je to obří množství derivátových kontraktů. V současné době se na světě pohybuje okolo 600 bilionů dolarů v derivátech. A tohle číslo, já bych toto číslo označil za spíše za imaginární, protože ono nesnese srovnání s ničím reálným, i kdyby to mělo být celosvětové HDP. A to skýtá právě ten největší problém do budoucna. A když bych přešel k tomu krátkodobému vlivu, tak tam hraje svoji roli především quantitative easing ze strany Fedu, který umožnil, že nyní máme v ekonomice obrovské množství peněz, ano. Nikdo neví, co s nimi,
tedy... To je, pane Hálo, nesmírně zajímavé téma. Já vás teď na chvíli přeruším, a to hlavně proto, abych představil našeho dalšího hosta, a to je Jaroslav Brichta, analytik X-Trade Brokers. I vám dobrý večer. Hezký večer. Pan Hála tedy zmínil ty poměrně zajímavé faktory a já bych se rád ještě vrátil, a pan Hála zůstane na telefonu, takže se k němu také ještě dostaneme, ale mě by zajímalo teď ta centrální banka a zejména to, které ty centrální banky ovlivňují cenu zlata. Tak určitě jsou to dva druhy centrální bank. To jsou centrální banky, které zlato poptávají. To jsou v současnosti centrální banky spíše těch rozvíjecích se zemí, asijských zemí. A pak jsou to především centrální banky těch rozvinutých zemí. Za všechny je to americká centrální banka, která, jak už tady bylo řečeno, velice výrazně v těch minulých letech zvýšila peněžní nabídku, napumpovala do finančního sektoru obrovské množství likvidity, a v momentě, kdy máte takovýto objem likvidity, tak ty peníze někde budou muset skončit. Právě proto roste tak výrazně cena akcí, tak výrazně cena dluhopisů a také cena komodit. Když tomu připočteme, že zlato jakožto komodita je velmi oblíbená komodita jako ochrana proti inflaci, tak vám z toho vyjde cena zlata na $1,200 za unci. Ano, a já si myslím, že o tom také hovořil Pavel Hála, alespoň začal. Pane Hálo, mě by teď zajímalo, když tedy se shodujeme v podstatě na tom, že se může, nebo je do určité míry velká pravděpodobnost, že se bude jednat o nějakou bublinu, tak kdy praskne? Tak určité prasknutí, nebo dá se říct devalvace ceny zlata, bych očekával v horizontu střednědobém, to znamená měsíce, nebo řekl bych příští rok, protože v tom dlouhodobém horizontu ty faktory, které na tu cenu budou působit, jsou úplně jiné. Ale máte pravdu, že z toho střednědobého hlediska máme zde obrovské množství peněz v ekonomice. Spousta států na světě už tyto peníze stahuje. Myslím si, že vrcholí to bude příští rok. A teď budeme čekat, jak se zachová Fed. Pokud on přistoupí k tomu, že nebo bude donucen začít tyto peníze stahovat také, tak samozřejmě to může způsobit velkou, řekl bych, krach. Krach především na akciích, ale ovlivní to veškerá aktiva. A tedy vlastně i zlato. Ale tam to samozřejmě se nedá tak jednoznačně říci, protože samozřejmě na jednu stranu tlačí vysoký objem peněz v ekonomice a na druhou stranu ho tlačí vysoké dluhy. A tím vlastně, když byste stáhli peníze z ekonomiky, došlo by k růstu sazeb u federálních bondů, a to znamená, americká vláda by si musela půjčovat dráže, celkový americký dluh by se zdražil, a to oni si každopádně nepřejí. Ale samozřejmě souhlasím s tím, že určitému deleveragingu, obecnému deleveragingu u všech aktiv může dojít, protože ta situace není normální. Určitě, pane Hálo. Ano, já vás přeruším a pojďme, a tak vám tedy poděkuji za váš dnešní vstup. To byl Pavel Hála, analytik ze společnosti Silverum, a já se ptám teď Jaroslava Brichty na to, až ta bublina praskne, jinými slovy, až tedy dojde k tomu, o čem jsme hovořili nebo co jsme naznačili, do čeho se bude investovat potom? Protože to mě zajímá. Víte co, já bych se zdráhal tady mluvit o nějaké bublině na trhu se zlatem. Je potřeba si uvědomit, kde vznikají bubliny. Bublině, ale když jsme to říkali 9 let nebo 10, teď už nevím přesně, jak to mám, ale tak meziročně za posledních 9 let neustále roste. Když se podíváme na ten graf, tak to je ten den nahoru. A tak to přece z toho já si jednoznačně odvozuji, že se musí přece tento růst jednou zastavit. Je teď otázkou pouze, jak moc dramatické to bude. Obecně ceny rostou proto, že se zvyšuje peněžní nabídka v ekonomice. Pokud by se nezvyšovala peněžní nabídka, tak nemohou růst ceny. A teď, pokud se bavíme o bublinách, tak bubliny se samozřejmě tvoří spíše na těch spekulativnějších aktivech. Nemůžeme srovnávat ropu a zlato. Například ropa, pokud jsme byli svědky bubliny na ropě, kdy dosahovala $150 za barel, tak splaskala v momentě, kdy se snížila poptávka po ropě samozřejmě. A v ten moment ta cena ropy výrazně klesla. Takže pokud by měla nějakým způsobem splasknout ta úzovká bublina na zlatě, tak by musel přijít nějaký zlomový faktor, který by snížil tu poptávku po zlatě. A to by bylo co? A ten může přijít v momentě, kdyby se například, jakože zlato je bezpečné aktivum, razantně zlepšila situace ekonomická, razantně by se zvýšila důvěra v světovou ekonomiku, a
to si právě myslím, že nám v nejbližších letech rozhodně nehrozí. Jednou větou, přesto, kdyby se to stalo, já na tom totiž trvám, tak já to teda negarantuju, to zase by mě někdo nebral do slova, ale přesto mě by zajímala ta alternativa. Kdyby se to stalo, tak které bude další aktivum nebo do čeho se bude investovat? Pokud by toto nastalo, pokud by skutečně ta důvěra v ekonomiku vzrostla a ta ekonomika by začala znovu šlapat, tak jsou to samozřejmě ty rizikovější aktiva, což jsou například akcie. Například akcie, výborně. Pane Brichto, sklady už jsou plné, to je taková technikálie. Může to být problém třeba i pro menší investory, když si chtějí koupit skutečně teď fyzicky třeba nějaký ten zlatý slitek nebo minci? Já jsem dokonce se dočetl, že třeba v HSBC ve Spojených státech dokonce ty malé klienty vyhazuje, protože, nebo lidově řečeno tedy vyhazuje, protože chce uvolnit ty prostory v těch trezorech pro institucionální klienty, kteří si mohou dovolit platit více peněz. To máte určitě pravdu, ty sklady jsou skutečně plné. Každopádně to zlato je stále dostupné. Jsme schopni stále nakoupit si například zlato v podobě slitku nebo mincí. Takže tady tahle situace až tak zase tu cenu zlata neovlivňuje. A rostoucí ceny zlata pomáhají i těžařům a jejich akcionářům. Po telefonu už zdravím mluvčího skupiny PPF Alexeje Bechtina. Dobrý večer. Dobrý večer. Vaše společnost investovala do ruského těžaře Polymetal. Co vás vedlo k tomuto rozhodnutí v době, kdy jste ho činili? A prosím, nějaké konkrétní důvody? Tak základní důvod je jasný, protože investice do zlata je vždycky a dlouhodobě ověřeno jedinou investici, která má jakýsi takový zábranový efekt, že ve chvíli, kdy je ekonomika v problémech a kdy se čeká krize nebo nějaký spád ekonomický. Takže vy jste to čekali. Vy jste čekali, že zlato už poroste a tím primárním důvodem pro vás tehdy bylo právě to očekávání zvyšující se ceny zlata. Chápu to dobře. Určitě, ale já bych to přece jenom uvedl do nějakého širšího kontextu. Není a nebyla to jednorázová intuitivní investice, jak bych tak řekl. Je to výsledek i určité dlouhodobé spolupráce se zakladateli Polymetalu, což je ruská domácí skupina IST a je to dlouhodobý partner PPF na ruském trhu, takže je to i výsledek těchto vztahů a kontaktů a pochopení té situace. Začátkem roku antimonopolní úřad schválil, v Rusku tedy myslíme, možné navýšení vašeho podílu v Polymetalu na 30%, v jaké je to fázi? Je to ve fázi, že to navýšení můžeme uskutečnit samozřejmě kdykoliv. Je to určitý příslib od nás jako od největšího jednotlivého akcionáře vůči managementu i ostatním akcionářům, že kdykoliv, kdy bude potřebovat firma další kapitál, tak jsme ochotní ten kapitál do toho dát a podpořit rozvoj, další rozvoj firmy. Tím způsobem podporujeme a jako akcionář management k tomu velmi povzbuzujeme, aby například teď uskutečňoval další akvizice, což Polymetal velmi aktivně na ruském trhu činí a menší společnosti skupuje a rozvíjí těžbu na dalších nalezištích. To byl Alexej Bechtin, mluvčí PPF. Já děkuji i vám za váš příspěvek do dnešní diskuze a ptám se Jaroslava Brichty na to, kde očekává cenu zlata, řekněme, během 2 až 3 let, protože šéf Polymetalu řekl, že během těch 2 až 3 let by mohla překročit dokonce 2 000 dolarů. To je citace, kterou jsme si zaznamenali. Souhlasíte? Já tohle nejsem absolutně schopen říct. Já nemám představu, kde bude cena za 2 roky. Určitě ale vím, že bude záležet na tom, v jakém stavu se bude nacházet světová ekonomika a v momentě, kdyby jsme se například už v příštím roce dostali znovu do problému a ta nervozita na trzích by začala růst, tak stejně tak může reagovat i cena zlata. Jednou větou, uvážím-li současnou politiku Spojených států, tedy především vlády a také politiku Fedu, myslím monetární teď, dá se vůbec očekávat, že by cena zlata mohla klesat v kontextu toho vývoje, že přece jenom dolar jako rezervní měna moc to nefunguje, no? Já si to nemyslím. Já si myslím, že ta měnová politika je špatná a domnívám se, že do budoucna zlato bude skutečně investicí, kterou budou investoři vyhledávat. Jaroslav Brichta, Analytic X-Trade Brokers, já vám děkuji. Děkuji. A my se pojďme podívat na krátký přehled toho, co jsme zaznamenali ve světě financí za uplynulý týden.
Podvodníkům se podařilo prolomit speciální ochranu bankomatu České spořitelny a skopírovat z karet osobní údaje. Ty následně zneužili a vybrali z účtu peníze. Pachatelé použili takzvanou metodu skimming. Kriminalisté tímto termínem označují způsob kopírování platebních karet pomocí speciálního snímacího zařízení, které je umístěno přímo na bankomatu. Česká republika si výrazně polepšila v čerpání miliardových dotací z Evropské unie. Mezi 12 novými členskými státy, které vstoupily do společenství v letech 2004 a 2007, je Česko v úspěšnosti přijímání peněz evropských fondů už na čtvrtém místě. Nejlépe si vedou Estonsko a Kypr, první trojici pak uzavírá Litva. Podílové fondy se od počátku roku díky oživení na finančních trzích výrazně zhodnotily, v některých případech i o více než 100%. Ani takto výrazný nárůst ale nedokázal vyrovnat předchozí propady. Podle investiční společnosti České spořitelny lidé z fondů počátkem roku stáhli přes 3 miliardy korun. Od září naopak do fondu přitéká přibližně 0,5 miliardy korun za měsíc. Česká národní banka letos prodělá na posilující koruně asi 25 miliard korun. Hospodaření banky se tím po jednom ziskovém roce vrací do červených čísel. Ke ztrátám způsobeným silnou korunou se ještě přičtou 2 miliardové provozní náklady banky a 6 miliardové náklady na měnovou politiku. Český bankovní sektor zažil nejlepší období za celý rok 2009. Ve třetím čtvrtletí vzrostl meziročně čistý zisk celého odvětví o téměř 9% a překročil tak hranici 40 miliard korun. Na pozitivním trendu se nejvíce podíleli Česká spořitelna, ČSOB a Komerční banka. A ministři financí Evropské unie změnili způsob dohledu nad finančními ústavy. Na starost ho dostanou 3 nové instituce, které budou sledovat banky, penzijní fondy a pojišťovny. Cílem reformy je zabránit opakování nedávné finanční krize. Přijatý návrh je ale obecnější, než původně navrhovala Evropská komise. Ta chtěla, aby rozhodnutí nových finančních institucí mohla být za určitých okolností právně závazná. Dohledové orgány tak budou moct vydávat závazná rozhodnutí, ale jen v případě, že by některá z finančních institucí porušila unijní legislativu. Na telefonu už je teď Martin Stašek, mluvčí českého zastoupení Evropské komise. Dobrý večer. Dobrý večer. Dohled v Evropské unii na finanční instituce byl tedy do současnosti nedostatečný, mám to tak chápat? Ano, skutečně k tomuto názoru Evropská komise dospěla po té, co jí předložil zprávu Jacques Larosière, kterého k tomu vyzval předseda Evropské komise José Manuel Barroso právě v důsledku současné hospodářské a finanční krize. A byla to skutečně tedy jen ta americká krize v úvozovkách na tamním bankovním trhu nebo v tamním bankovním sektoru a také zajištění, že kontroly nefungovaly, jak měly, a že ty jednotlivé evropské státy podpořily vznik 3 nových dohledových orgánů? Já se domnívám, že skutečně tím hlavním impulzem k tomu zpřísnění nebo k té snaze o zpřísnění dohledu byla současná finanční krize a ty její důsledky. Dá se odhadnout, jak se k rozhodnutí těch unijních ministrů financí teď postaví Evropský parlament. Ten podle našich zpráv moc reformně v současném znění nakloněn není. Lidovci, socialisté, liberálové i zelení totiž hlásí velkou nespokojenost. Může být tedy ta reforma nakonec ještě tvrdší? Tak já samozřejmě nemohu mluvit za Evropský parlament, mám ohledně jeho názoru stejné zdroje jako vy a pochopil jsem jejich reakce, tedy reakce poslanců, že nejsou spokojeni s těmi zásahy, které do toho návrhu komise provedla Evropská rada, tedy ministři financí, kteří podle názoru parlamentu ty návrhy komise poněkud zmírnili. Takže vlastně to současný stav té reformy je skutečně ještě předmětem jednání o tom, jak rozhodne Evropský parlament, je nejlépe jednat přímo s poslanci. Já samozřejmě za ně nemohu mluvit. To byl Martin Stašek, mluvčí českého zastoupení Evropské komise. Já vám děkuji. A ve studiu je teď Jiří Rusnok, prezident Asociace penzijních fondů. Dobrý večer. Hezký večer. Pane Rusnoku, tak jak to poslouchám, tak to nemá moc konkrétní obrysy. Ptám se tedy, jestli vůbec můžeme odhadnout v tuto chvíli, jaký vliv to bude mít na finanční instituce třeba v Česku, včetně třeba penzijních fondů. Já myslím, že v tuto chvíli to můžeme velmi těžko odhadnout. Mně se zdá, že přímý vliv to žádný bezprostřední v našich podmínkách mít nebude. Rozhodně se změní asi, řekl bych, některé procesy nebo způsob práce České národní banky, protože ten příslušný úsek dohledu v České národní bance bude muset
více kooperovat s těmito novými institucemi z hlediska asi předávání nějakých zpráv a většího kontaktu, ale pro konkrétní instituci v tuto chvíli myslím, že z toho neplynou žádné dopady. Na to, jak se promítne vznik těch teoretických agentur, no uvidíme, co z toho nakonec bude, do každodenního chodu bank jsme se zeptali ředitele České bankovní asociace Josefa Taubera. Určitě budou se zvýšit některé požadavky, v konkrétním vyjádření by to mohly být vyšší požadavky na vybavenost kapitálu bank, mohly by to být požadavky na vyšší likviditu a řada dalších, prostě, které souvisí s tím, že se hledá prostě jakýsi nový model bezpečnosti nebo bezpečného finančního trhu. Ve studiu je stále Jiří Rusnok, prezident Asociace penzijních fondů. Zdá se to tedy trochu bezzubé, zejména když ty instituce, které mají vzniknout, nebudou mít skutečně tu výkonnou pravomoc. Jak tedy vůbec mohou zasahovat do dění nebo respektive čím mohou vůbec pomoci? Pomoci mohou tím, že snad by mělo dojít k lepšímu propojení informačnímu, zejména k nějakým jasnějším pravidlům koordinace jednotlivých národních dohledových orgánů. Tam já vidím jejich roli. Prostě je to nějaký evoluční krok, nečekejme v tomto směru rychlá řešení, to skutečně bude asi vyžadovat ještě mnohem, mnohem delší čas. A když se podíváme na to, že se říká, že třeba ty podmínky budou nakonec přísnější, slyšeli jsme něco o kapitálové přiměřenosti, tak očekáváte, že tady skutečně dojde k nějakým výraznějším změnám a že tyto změny hlavně jsou potom prosaditelné na těch jednotlivých národních úrovních? Tak já myslím, že ty dvě věci úplně bezprostředně spolu nesouvisí. Zatím Evropská komise a příslušný tedy ministerský orgán evropských společenství rozhodl o zřízení nových institucí. Otázka nových, řekl bych, kritérií, které musí plnit finanční instituce, je další věc, která bude muset být rozhodnuta, budou muset být tedy připravené nové legislativní návrhy v tomto směru, tak daleko bych zatím ještě nešel. Ten tlak je zjevný samozřejmě, že je tlak na to, aby bylo více kapitálu a méně rizika. Pane Rusnoku, já teď na telefonu vítám také Mojmíra Hampla, viceguvernéra České národní banky. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak moc se tedy budete muset vy přizpůsobit jako orgán dohledu nad bankami? Co budete muset změnit ve své kontrole bank nebo penzijních fondů a také pojišťoven? Já myslím, že správně řekl pan Rusnok, že jsou dvě věci, které spolu úplně nesouvisí. To, jak se změní pravidla pro kapitálovou přiměřenost, to, jak se změní vůbec požadavky regulatorní na jednotlivé účastníky finančního trhu, to je jedna věc. O té se vede jedna část diskuze a ta druhá, o které mluvíte vy teď v téhle části pořadu, je, kdo bude mít na starosti dohled, vymáhání těch pravidel, ať už budou jakákoliv. A v tomto ohledu je ta změna, která se v tuto chvíli děje a kterou schválili ministři financí, poměrně významná, protože jdeme více k modelu centralizace dohledu na úrovni celé Evropské unie. V tomto smyslu se to samozřejmě České centrální banky bude týkat, protože Česká centrální banka se bude jako konsolidovaný orgán dohledu nad finančním trhem v České republice podílet na práci všech těch tří nových agentur. Tam samozřejmě budou zástupci ze všech 27 členských zemí Evropské unie. Dobře, pane Hample, ale co říkáte na to, že ten nový orgán nebude mít tedy žádné, alespoň jak to vypadá doposud, výkonné pravomoci? To znamená, vy říkáte, že se jedná o zásadní změnu, ale slyšeli jsme také názory, že v podstatě se nejedná o zásadní změnu, anebo minimálně není jasné, jaké obrysy to nakonec vlastně bude mít. No tak já myslím, že v tuto chvíli ty obrysy jsou jasné. Není to jasné samozřejmě širší veřejnosti, protože ještě neměla šanci podívat se na ty konkrétní legislativní návrhy. Pokud mohu říct stanovisko České národní banky, tak my jsme samozřejmě rádi za to, že ten finální kompromis vypadá tak, jak vypadá. Ne, že bychom byli 100% spokojeni s tím, kterým směrem se ta loď vydala, ale ta loď, která na začátku vypadala, že bude jako velký křižník nebo bitevník, tak v tuto chvíli je to spíš taková jako menší jachta.
Takže my stále máme problém s tím, že ta loď vůbec vyplouvá, ale když už vyplouvá, tak je dobře, že v této podobě a že to není ten křižník. Ono totiž ten zásadní problém, který my říkáme od začátku a ten se nemění, který říkáme jako centrální banka, je, že bohužel v Evropské unii tu diskuzi strukturujeme obráceně. My se nebavíme o základech a posléze o střeše, ale celou tu diskuzi o dohledu řešíme od stropu, od střechy, bez toho, aby byly vyřešeny některé základní otázky. Pane viceguvernére, já vám děkuji, to byl Mojmír Hampl, viceguvernér České národní banky. Pane Rusnoku, od té nové regulace. Ať už je to, já se budu teď bavit o těch institucích, protože skutečně se nám tady podařilo rozdělit ty dva problémy, které se někdy směšují. A to je jednak tedy změna regulace a jednak je to potom vznik těch nových orgánů. Ale když se podívám na vznik těch nových orgánů, tak se někde říká, že Evropská unie si i od nich slibuje to, že by mohla v budoucnu třeba předejít finanční krizi, aby se neopakovala. Nemyslíte si, že je to trochu naivní? Tak já bych nepoužil slovo naivní, je to možná trochu optimistické. Rozhodně přínosem těch nových orgánů může být to, že snad bude lépe fungovat ta vnitrounijní koordinace, více informací mezi státy, protože dnes ty finanční instituce působí nadnárodně. Tak to má logiku, to beru, ale počkejme na to, jakým způsobem skutečně to bude fungovat. Ďábel je vždycky v detailu. To byl Jiří Rusnok, prezident Asociace penzijních fondů. A to je také konec dnešního téma Z1. Zítra vás pořadem provede Jana Výšková. Ještě se vrátíme k soutěži mezi českými restauracemi, kterou vyhrála La Degustation Bohème Bourgeoise. A budeme mluvit i o tom, jak a kde se hledají dodavatelé kvalitních českých surovin. Dívejte se.